Takže já tam u dnešního videa dneska si ukážeme, jak stáhnout, teda jak dát do Eurotrack Simulatoru 2 módy. Takže si najdete internetový prohlížeč a počkáme, já si to načte. Tady si najdete etx2.lt, bude to mít popisku. Nebude to. Musíte si to prostě najít etx2.lt. Dáte si třeba track, trailer, tak. A dále si třeba nějaký třeba ten Hermus, ne, ten dole trojka to tam mám, Norcargo mi nejde, snad Flexit, no, já to nebudu zdržovat, vlastně to si tady vyberu vždycky. To je jako celý dochlo. Takhle. Ne. To Volvo, ne ten play. File. A tím, než se mi to otevře, dokumenty, Euro Simulator je mod, se nám to stáhne, zatím najdete dokumenty, Euro Simulator 2 a mod. Vůbec nevím, kde skončíme, protože nevím, jak se dostáhne, ještě se doma. Se to otevírá, tady máte Volvo, to tam přitáhnete do té složky, ze složky, kde máte Volvo, přitáhnete do dokumenty, jako dokumenty 2 mod. Mám. Zapneme Eurotrack Simulator 2. Zapneme Eurotrack Simulator 2. Tohle přeskočíme. Dáte správce modifikací. A tady to máme. Tak, šipku, kultury změny. Já si kde tam mám víc garáží a mám to velice Volvo. Si načíst, teď si dejte 2, žádám pokračovat. Musí dejte 2 mody, dejte Watertrack. Prostě nemusí, ale tak musím nevadí, ne? Zamluvám to klikání, ale
dělej, já na to hromadu času. Potichu! Jo, už, dáte si prodejce toho čusu dám. Tady Volvo. Třeba Itálii. Mám tam vůbec místa, myslím, že tam ani místa nedáme. Dáme ještě zpráva společnosti. Zpráva zahačů. Dáme Enon Premium. Voda. To všechno dělám kvůli vám, já to dělám. Prodejte tahačů. Volvo. Itálie. Koupit online. A 16, to je 13, takže 16. Koukneme na první a uvidíme. Já vůbec fakt nevím. To může být. To bude na dlouho. Nevím, jestli tady vůbec je. PH13 možná úplně těžce. Tady vůbec je. Není. Najdeme něco jiného, tak on má cenu, jako ukážu skány, teda funguje. Pokud to bude stejné krát, vám to ukážu. Třeba tady tu skány, já jsou top line, konfigurace tahače. Ten hezčí máčka, tady vidíte. Ukážu vám skány, která má fakt hezký. Tak vidíte. Mě tady bude 4. Kabiny, já nechám 2. Rozevka taky, vidíte 4x4. Motor vždycky dávajte open pipe, máte hezčí zvuk. Potichu! Převodovka a zase poslední, to jenom dostává ten 1029. Nehraju bez tídu jsem 27. nebo 9. Si dáte exkluzivní V8 ten dole, protože obydvě jsou hezký, takže já vidím, nátěr, to si vyberte, já si dám vlastní barva. A hodíme tam tohle, půjdu představené. A tady 60 místo. Takže tak. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, koment, odběr a zatím čau.